Naše společnost vám zprostředkuje prodej této nemovitosti v obci Černice v krásném přírodním prostředí 9 km od Českého Krumlova. Tato nemovitost se skládá z dvou obytných budov a jedné hospodářské budovy stodoly, které jsou však určeny k demolici anebo ke kompletní rekonstrukci. Pohled ze dvora. Tato rozlehlá stodola je částečně podsklepená. V domě je přípojka elektrické energie. Toto je pohled na dvůr. V zahradě stojí staré ovocné stromy. Toto je zadní pohled na stodolu. Nyní stojíme v rohu zahrady. Celkově má pozemek výměru 1845 metrů.